Takže čau lidi, vítám vás u mého dalšího videa. Tentokrát už je to s mikrofonem a omlouvám se, pokud toto video ještě nebude moc sestříhané. Ještě se učím se stříhacíma programama a tak. A já si myslím, že už můžeme jít na to. Tak. Chtěl bych jenom říct, že toto bude kanál hlavně na Counter-Strike, ale také na jiné hry. Tak, nám docela rychle našlo. No tak. Tak. Doufám, že mám nějakýho dobrýho teammatea. Nebo že se mi při nejhorším neodpojí. A taky doufám, že se mi tady ten záznam už nahraje, protože minulý záznam se mi nenahrál. Takže to točím už po druhý. Se podívám na jejich profily. OK, 211 hodin, to je dobrý. A ještě tady ten. Tak. Tak. Pořádně jim nakopeme zadky. Doufám teda. Doufám, že aspoň on to dá. A jo, to asi si myslím, že dá. S Desert Eaglem si myslím, že jo. Mám docela dobrýho teammatea. To se mi líbí. A jinak, kdybyste měli nějaký tipy, který bych mohl využít, tak mi je klidně napište, já budu jenom rád. A tak no. Klidně mi můžete napsat, co se vám zdá jako lehčí za co hrát. Mně třeba přijde, že je lehčí hrát za policisty, ale policisti mají zase většinou dražší zbraně, takže to je taková nevýhoda. Ale zase za teroristy máš jak kdyby, no to je jedno, já. Prostě za policisty se mně líbí, že mají dobrý zbraně, ale zase se mi nelíbí, že je mají drahý. A za teroristy je mají levný, ale většina zbraní mi nejde za ně hrát takhle. Tak jsem to chtěl říct.
A třeba za teroristy je hodně dobrá zbraň AK-3. Straja, myslím. Ale jsem hodně rád, že můj teammate je takhle dobrý. Flashbang. Jak to, že mu nedal tu hlavu? To bylo divný, to bylo hodně divný. A budu rád taky, když byste mě třeba napsali nějaký mapy, kde třeba vy trénujete na CSko. Myslím si, že bude takhle tady, takhle jsem to tady slyšel. Že tam byly, že jo, otevřený dveře. No a taky, že byly. A tak nesnáším tady tu zbraň, když ji nemají. Škoda, škoda. Let's go. Nice, nice. To dalo hodně dobře. Ale taky proti nám hrajou docela špatný hráči. Jako i když mě zabijou, tak si myslím, že jako by to mohli zahrát o dost líp. Bude docela špatný reakce. Throwing a grenade. Ach jo, to jsem mohl zahrát úplně jinak. Ale nevadí. Je to 4-4, ještě. Nevyhráváme ani neprohráváme. Musíte mi držet palce. Pak to dám. A opravdu doufám, že tady ten záznam už se mi nahraje, protože to bylo fakt hrozný, kdybych to musel po třetí natáčet. Pěkný skin má týpek.
Put that upper belt. Tak jsem to ne... Myslím, že jsem dal docela dobře, si myslím. We must work together. I'm throwing a grenade. Tak. To prostě dáme. To už. Let's go. Let's go. Hej, ale on má docela dobrý skiny, ten můj spoluhráč. Throwing a flashbang. Ne, jo, jak můj spoluhráč. Tak to fakt se mi povedlo, jako. Co bylo? We have our revenge. Tak, já doufám, že se vám můj gameplay líbil. Jestli se vám opravdu líbil, tak můžete dát like. Pokud se vám nelíbil, tak dejte dislike. A budu rád, když mi taky dáte odběr. A uvidíme se u nějakého dalšího videa. Tak čau.